páté místo průběžného pohledu, ale ten úvod byl excelentní. 2-3 obrat opravdu na jedničku. Teď ale Žárka Špánová a Kyra, další. Velmi rychlá dvojice. Reprezentuje Bartoku Feštěnice. Stále vede Roman Kvičák, vede a před námi jsou poslední tři zápis, takže je těsně postupní vítězů. Zvoněno má Kyra a Šárka Špánová. Potřebuje maximální čas 42.84. To by znamenalo, že bude nastupních vítězů. Kyra a Šárka Špánová.